Lítá. Ale chytej, ne, lítej. Já pašák si, no, strestej ho, kam s tím jdeš? No? Jako to je hlíčí? No, asi na kompost. Pojď sem, Vašiku, běž vodní. Vašiku, pojď ke mně. Honem. Koukej, co dělá. Prdlouš. Pust mi. Vašiku. Ji neutáhneš. Tak na? Tě přetáhneme za chvilku. Zvedne jednu přední tlapičku. Teď má víc kilo než ty, prosím tě. Koukej, jak jde nahoru. Co je? Co ti říká, že má větší sílu než ty? Asi víc má než ty. Vašiku, divodní. Vašku. Skočí ti na záda, ty. Pokakal jsem raveneček. Kdyby letěl moc nahoru, tak ho chyť, prosím tě. Ona se nemůže pustit. No drž. Ten poletí. Další. Tak se pust. Matka nezodpovědá, nechá stav furt hrát s dítětem. Neukaž. Počkej. Vždyť ty nemáš sílu. Vždyť Maggie váží víc než ty. Kolik má Maggie? Počkej, vydrž. Počkej, Vášo. Nadrž. Proč Maggie? Vášo, počkej chvíli. Teta ti pak půjčí Maggie. Podívej, teta má skoro 80 kg, ani neutáhne. Počkej, Vášo, pust. Poletíš nahoru. Pust to. Falko. Nechy, Vašku, nechy, divodní. Já mám s ní co dělat taky. Kolik má Maggie kilo? No hele,
už bude mít takových 26, 27. A ty máš kolik? Já mám 50. Pes 26 kg, majitelka 50 a má co dělat, aby ji utáhla. A mám to přes tu kůru, kdyby si to pojď zkusit. No, já určitě se svýma 46 kilama. Tak pust. I když já tam v práci ty krabice, abych mohla mít sílu v rukách. Právě. Teče krev z huby. Se z někde blbě kousne. Už stačí, Vašiku.